Krásný den, vítejte u podcastu o všech radostech a starostech života bez lepku. Nesmíte jíst lepek, nebo jen nechcete? I my to řešíme každý den. Já jsem Lenka Matoušková, bezlepkářka od narození. Já Anna Klímová, máma malého bezlepkáře. Sdílíme naše zkušenosti a zprostředkováváme názory odborníků. Informace v podcastu nejsou náhradou konzultace s lékařem nebo výživovým terapeutem. Krásný den, milí bezlepkáři. Doufám, že si užíváte léto. My jsme se těšili na tenhle díl, protože se dneska budeme bavit o Francii, o francouzské kuchyni a nakonec vlastně se do Francie i v tomhle díle podíváme. Krásný den, podívala se tam Anička, takže to bude přímo díl z terénu, ale my si ještě předtím řekněme naše zkušenosti s Francií. Francouzská kuchyně je taková, jako ne každý vždycky ví, co tam zařadit. Co ty máš nejradši z toho jídla? To se vlastně dozvíme, že jsou takový dva pohledy, jak se na ní dívat, že jeden je ten středomořský, jeden je spíš ten vnitrozemský. Já teda vždycky, když jsem jela do Francie, tak to byla buď Paříž, anebo Alsasko. My jsme hodně jezdili do Alsaska. Takže mám třeba ráda alsaský koláč, který je bez lepku docela problémový vyrobit. Tak to je jedna z těch věcí, co jsem zkusila, nebo třeba doma děláme hovězí po burgundsku a to je naopak bez problému, jenom tam je zase červený víno, takže to taky není zase úplně pro děti, ale jinak pro nás dospělí je to bez lepku a bez problémů. Co ty máš ráda ve Francii? Kromě croissantu, to o tobě víme. No, protože víš, že jsem na sladký, tak pro mě je to takový jako utrpení, protože ve Francii jsem byla dvakrát. Jednou v situaci, kdy jsem měla takový to okýnko, jak jsem tady říkala tehdy, v té pubertě, nebo tak nějak, že jsem vlastně mohla ten lepek, takže jsem ochutnala to všechno dobrý, sladký, co tam je. A pak jsem tam byla podruhé, když jako jsem nemohla. Takže za mě ten croissant, nebo ještě quiche, které vlastně jako naslano, z toho, co si pamatuju, z té nějaké první návštěvy, jako opravdu, když si to dáš cokoliv, vlastně nějakých těch místních jako pekařstvích a tak. A když tam potom byla, teda když už si měla bezlepkovou dietu, tak co si jedla? No, podruhé to bylo vlastně dost jednodušší, protože poprvé jsem byla klasicky v Paříži, na nějaký jako týden, zájezd, tak tam to bylo takový, ale jsem to řešit nemusela, ale je to, že jsi po restauracích, po hotelích a tak. Výhoda vlastně v té době, kdy už jsem byla zase bezlepkář, už jako definitivní, bylo, že jsem tam chodila do školy a byla jsem v francouzské rodině. Což mi přišlo právě na tohoto dobrý, že oni, když potom člověk pozná to, jak oni běžně jedí, tak ta francouzská kuchyně pro mě měla tu obrovskou výhodu, že jsme nemuseli nic moc extra vymýšlet, protože jak vždycky se na ten stůl nahrnulo hrozně moc věcí, tady bylo nějaký maso pečený, se zeleninou, že jo, pak tam měli mraky těch sýrů, uzenina a všeho jako dalšího, strašně moc toho jídla, tak vždycky to bylo takový, tak selení něco tady určitě bez lepku bude, tady tohle, než by ta maminka pro mě speciálně pekla, to ne. Takže spíš jsem jako se tam spolíhala na ty bezlepkový, přirozeně bezlepkový jídla, který mně přijde, že s tím, jak oni jsou zvyklí jako tak uzobávat a mít pořád plný stoly, tak to tam vlastně šlo. Ve škole tam to bylo taky vlastně na podobném principu. A já jsem dělala zrovna teda školu, to bylo v Nancy, v té části jako Lorán a tam ta škola zrovna, kde jsme byli, mně přišlo, že teda úplně jsem se zavzpomínala na naše české kuchyně, no, jakože jsem byla celkem překvapená, že to bylo takový jako nepříliš jako chutný to jídlo, ale jako to bezlepkový se tam dalo jako najít, prostě byla tam vždycky jako rýže, nebo se mnou tak jako trošku počítali. No, ale ten croissant, já jsem si tak jako povzdechla, protože opravdu si myslím, že je hrozná škoda, že to prostě nejde udělat, nebo nedělá se to tak, že by si mohla dát někde ten čerstvej, protože to je tady něco úplně jiného. To, že dělá jako šarbány, super, ale tady zrovna u tohohle je to prostě čerstvý pečivo, který je dobrý si dát prostě někde jako za čerstvé ke kafe. No, tak taková moje francouzská bolístka. No tak to já rovnou řeknu, že to neodhalíme ani v tom rozhovoru. A rozhodně vím, že v Marseille žádná možnost si koupit bezlepkový croissant není a možná je v Paříži, pokud jo a někdo to ví, tak nám to můžete dát vědět. A teď teda možná už je čas podívat se přímo do Francie, kde jsem natáčela rozhovor s Majdou Rejškovou. Pojďme na něj.
Moje průvodkyně po Marseille celý den byla Magdalena Rejšková, alias Bujabéza. Ahoj, vítej. Ahoj, vítej v Marseille. Díky. My už vlastně ale můžeme říct, že máme celý den za sebou a že jsme se na tohle povídání nakonec přesunuli kousek za město, na ostrov. Na ostrov Friul. Díky. A teď vlastně probereme, co jsme dneska všechno viděli, ochutnali, vyptali se o francouzské kuchyni z toho bezlepkového pohledu. Možná na začátek řekni, jak pro tebe je ta francouzská kuchyně přístupná. Když jsi sem přijela, když jsi se sem před lety přestěhovala, jak snadný pro tebe bylo ze začátku, než to prostě všechno měla naučený, jak snadný bylo se najíst? Tak já bych asi rozdělila nejdřív vlastně tu jako typickou francouzskou kuchyni a tu středomořskou, protože Marseille přece jenom je hodně ovlivněná středozemní kulturou a řekla bych, že pro mě je opravdu hodně velká vlastně výhoda to, že jsem v té Marseille, že myslím, že ta klasická francouzská kuchyně je pro mě v lecčems omezující, protože samozřejmě bagety, kiše, veškerý pekárny, veškerý pečivo je vlastně nemůžu, takže ta jako klasická francouzská je pro mě těžší nebo hůř dostupná, ale vlastně tím, že jsme tady v tom středozemí, tak právě ta středomořská dieta, nebo jak se tomu říká, ten středomořský styl stravování, tak vlastně je strašně skvělej pro bezlepkáře, protože vlastně je skoro přirozeně bezlepkový. Když teda vynecháme chleba, tak jinak základ jsou mořské plody, ryby, ovoce, zelenina, všechno je tady lokální z regionu, takže to vlastně skvělý, že člověk může jíst zdravě, lokálně, bezlepkově a nemá s tím vlastně zase tak velký starosti, když teda se odmyslím to pečivo. Takže vlastně z tohohle pohledu je pro mě ta Marseille docela jako vhodnou destinací, když to tak řeknu, protože spoustu těch věcí si tady můžu dovolit a skvělý je taky, že tady je vlastně i ta středomořská kuchyně je jednoduchá, stačí opravdu vždycky zakápnout něco olivovým olejem, není to žádná složitá příprava, že by se něco zahušťovalo moukou, ta příprava je opravdu vlastně většina věcí, že se dělá jenom na přírodno nebo přesně s tím olivový olej bylinky, takže z tohle pohledu mě se tady rozhodně jí líp než třeba v Čechách, nebo myslím si, že třeba i v těch severnějších částech Francie. Co je taky skvělý na Marseille, že je to multikulturní město, takže tady se vlastně míchají vlivy různých kuchyní z různých zemí, což je taky skvělý, že člověk má velký výběr a právě hodně i těch surovin, které se tady používají, tak třeba pocházejí z těch jiných zemí, takže třeba právě co, myslím, že už jsme na to narazili, jsme měli ty cizinové placičky, tak třeba ta cizrna se tady používá docela ve velkém, asi myslím třeba víc než v Čechách. Takže člověk si může dát přesně ty placičky, falafel, různé věci z cizrnové mouky, takže vlastně i třeba z tohohle pohledu jsou tady tyhle suroviny, které třeba v Čechách moc jsem se k ním nedostala. Nebo ještě když se podíváme na tu celofrancouzskou kuchyni, tak další skvělá věc, která myslím, že teď zase, nebo skvělá surovina, která se vrací v Čechách do módy, bych řekla pohanka, tak zase vlastně když člověk lituje, že si nemůže dát klasický palačinky, tak přece jenom je tady ty galet, vlastně ty bretaňský galet jsou z pohankové mouky, takže zase vlastně jsem hrozně ráda, že si právě třeba můžu tady i vlastně docela snadno dopřát třeba právě tyhle palačinky, takže opravdu myslím, že ta Marseille je skvělá v tom, že opravdu se tady míchají ty kultury, právě i ten vliv italský, španělský a tak dále. Takže Marseille pro mě v tomhle dobrá, ale Francie obecně bych řekla, že asi se o tom můžeme ještě pobavit, jak jsou ty věci dostupné. Tak obecně bych řekla, že jakoby ta dostupnost těch bezlepkových věcí je tady menší, třeba než co jsem viděla v Itálii nebo ve Španělsku. Mm-hmm. Tak když jsi zmínila ty placičky, tak aby jsme to nezamluvili, tak se možná pojďme podívat, co my jsme dneska měli k obědu a co si o nich říkala přímo při tom. Teď jsme v marsejské čtvrti, která se jmenuje Panier. Je to jedna z nejstarších čtvrtí v Marseille, kde si člověk může dát různé dobré věci právě z provencálské kuchyně. A my ochutnáme jednu specialitu, tady marsejskou, která se jmenuje panis. Jsou to tyhle placičky, co máme na talíři a pro bezlepkáře jsou výborný v tom, že jsou z cizinového těsta. Vlastně co je skvělý vůbec na té středomořské kuchyni, že se tady právě hodně využívá ta cizrna, hodně se používá cizrnová mouka, což je samozřejmě pro bezlepkáře skvělý, takže se z toho dají udělat právě třeba tyhle placičky, které
najdete v různých obměnách na celém Azorovém pobřeží, zase v Nice to nejsou placičky, ale jsou to takové jako hranolky, pak vlastně v Itálii zase se tomu říká farinata, prostě je to taková specialita, která v různých obměnách prostě ji najdete tady okolo toho Středomoří. A kdybyste si chtěli v Marseille zajet na opravdu to místo, který je typický těma panis, tak je to Lestak, je to čtvrt Lestak, kde jsou stánky přímo, kde prodávají jenom tyhle panis. Takže doporučuji, kdybyste někdy byli tady na výletě, tak si tam zajet. Když jsi zmiňovala tu pohanku, nebo když jsme třeba měli tu cizrnu, musela jsi si třeba dostudovat nějaký názvy, jak se jmenujou ty suroviny, které vlastně můžeš jíst, protože ta běžná slovní zásoba, kterou člověk má, nebo ta výbava, jsou ty klasické věci, ale třeba ani anglicky vlastně nevím, jak bych řekla pohanku, takhle jako čistá jasná. Jo, právě bylo to tak vlastně tak, že jsem i paradoxně pohanka je sarrasin francouzsky a vlastně já jsem věděla, že sarrasin je něco, co můžu dřív, než mi došlo, že to je vlastně pohanka, takže protože jsem věděla, že vždycky všichni říkali, jo, sarrasin sans gluten, takže jsem si říkala, jo, dobrý, to můžu a vlastně pak, když jsem si to později spojila, takže spíš to vlastně jako naopak, nebo asi s tou cizrnou, to jsem asi věděla i předtím, ale jo, určitě, nebo i ty názvy těch obilovin, vlastně jsem taky, jako to není úplně klasická slovní výbava, takže to jsem si taky musela dostudovat. Jinak z těch dalších věcí přemýšlím. Spíš asi, že opravdu pak to bylo to objevování, jak jsem říkala, že třeba se tady používá ta kaštanová mouka, protože zase tady jsou docela blízko na sever, je třeba Ardèche oblast nebo Seven, kde ty kaštany jsou, takže docela jako snadno se dostanou té Marseille, tak to třeba mě ani v Čechách nenapadlo vlastně, že se dají dělat věci z těch kaštanů, nebo co ještě další taková věc. Ty mandle vlastně, Provence je hodně známá těma mandlema, ty vlastně krásně tady kvetou vždycky na jaře, tak všechny věci z toho mandlového těsta to vlastně taky asi v Čechách by mě moc jako nenapadlo, kromě nějakého marcipánu, že se to dá používat i na další, vlastně tady z toho dělají spoustu dezertů, jak jsme viděli. Tak ty makronky jsou známá věc, makronky, to člověk ví, že může. Makronky a pak tady, jak jsme viděli, tak vlastně tady blízko od Marseille je město Aix-en-Provence a tam je specialita calisson, což jsou takový vlastně taková cukrovinka ve tvaru lodičky, která je právě z mandlového těsta a z kandovaného ovoce. Takže třeba to, i když jak jsme dneska narazili, tak tam si nebyli jistý, to je nebyli pravda. Si jistý, ale mělo by to být přirozeně, by to mělo být teda bezlepkový. Takže takovýhle spíš jsem začala objevovat i věci, co by mě dřív třeba nenapadly, že přesně jsou nějaké náhražky, co se dají vlastně, co existují, kromě těch klasických věcí, než známe v Čechách. S jakým přístupem se tady setkáváš v restauracích, u obsluhy? Ví, na co se ptáš, když prostě se ptáš, jestli to je bezlepkový, jestli si to můžeš dát? Ne vždycky. Je to teda... Nedokážu to porovnat s Čechami, jestli to větší nebo menší problém. Třeba když to srovnám s tou Itálií, tak v Itálii mi přišlo, že už jsou na to úplně připraveni. Že prostě v každé restauraci vlastně bylo normální, že prostě bezlepková pizza nebo aspoň ty bezlepkové těstoviny. Zatímco tady je to takový, že občas nevědějí, ale pak přesně výhoda je to, že spousta těch věcí je přirozeně bezlepkových, že vlastně Francouzi si moc nepotrpějí na přílohy, nemají že ty knedlíky, takovéhle věci jako my, ale většinou příloha je prostě jenom zelenina, takže tam už jako většinou člověk prostě maso se zeleninou nebo salát si většinou může dát, protože je to opravdu prostě přirozeně bezlepkový, ale často nevědí a stejně tak vlastně je to v těch pekárnách, v těch klasických, jak jsem říkala, je to jako problém, protože jednak se v těch klasických pekárnách se moc nedají sehnat bezlepkové věci a právě když se člověk ptá, tak třeba oni mu řeknou, máme kukuřičný chleba a já říkám, ale je to jako jenom z kukuřiční mouky nebo z něčeho jiného a oni opravdu často to nejsou schopní říct. Takže jako není to nejsnadnější vlastně, nebo co já dělám, nebo myslím, jak tady jako člověk může fungovat, že musím chodit do specializovaných obchodů, to znamená vlastně bio, nebo speciální sekce v supermarketech, kde zase je to opravdu vložně označený bezlepkové věci. Ale i třeba to pečivo, tak nebo tady zase je výhoda, že teď je docela rozmach těch jako bio lokálních věcí, takže ve Francii jsou trhy často, takže na těch trzích, kde jsou ty místní zemědělci nebo místní jak se to říká? Jako farmáři? Nebo farmáři, tak ty třeba často už jakoby dělají bezlepkový chleba, ale většinou jinak musím chodit opravdu jako do specializovaných obchodů anebo do speciálních sekcí v supermarketu. Není to prostě, že by člověk v té klasické pekárně to dostal. A to říkám, jak to je tady možná třeba v Paříži, to jako
může být jinak. To. No, na ten trh si mě vlastně dopoledne poslala, takže to jsem měla možnost to vidět, ještě než sklidily stánky. A co mě překvapilo, bylo, že o to vlastně byl velký zájem, že fakt tam bylo hodně místních, kteří si tam šli nakoupit. To je asi teda věc, která tady prostě je zažitá. Jo, určitě. A myslím, že to je taky skvělý vlastně tady, že, jak jsem říkala, spousta věcí opravdu tady jako místních. A myslím, že teď je hodně velký trend, že vlastně už hodně Francouzů z různých jako etických, ekologických důvodů odmítá chodit do supermarketů a opravdu říkají, že chtějí vlastně podporovat ty lokální farmáře právě, aby ty peníze šly přímo jim a ne přes žádný velký řetězce a i to, že prostě to ovoce nebo ta zelenina necestuje přes půlku zeměkoule, ale je to opravdu odsaď místní, takže to je jako, už znám vlastně opravdu hodně lidí tady, což mám pocit, že jich asi, že to je opravdu jako víc znatelný, než co vidím třeba v Čechách, který už se snaží opravdu fungovat bez těch supermarketů a chodí jenom na ty trhy, ale samozřejmě, jako, jak se asi viděla, tak ty ceny jsou tam prostě výrazně dražší, takže musí člověk na to mít prostředky, aby si mohl dovolit prostě si kupovat ty dobré věci z trhu a samozřejmě jako ta kvalita je výborná, pak ty věci jsou skvělý, teď všechno, ty sezónní věci, že rajčata krásný, všechno teď, lilky, cukety a tak, takže je to skvělý, když se člověk může dovolit ze všech důvodů, ale prostě zatím cenově to stejně jako ty bezlepkové věci v těch specializovaných obchodech, tak zůstávají pořád prostě dražší než ty klasický. No. Je to tak a zároveň třeba u těch věcí typu rajčata, lilky tam nemusíš váhat s označením, ale narazili jsme na tu pekárnu, kde prostě si složením nebyli jistý. Obecně, jak teda se tady značí ty bezlepkové potraviny? Dá se to jakoby dobře rozeznat nebo je prostě vždycky potřeba se doptávat? U těch balených věcí, tak tam to je dobře označený, ale na těch trzích a tak přesně jako já se vždycky ptám, ale občas jako vidím, že ty lidi sami se nejsou tím na 100% jistý, takže asi když člověk nemá tu odpověď 100% jistou, tak je lepší asi se tomu vyhnout. No. Že, nebo jak jsme viděli třeba, jak jsem říkala, právě i ten chleba, když prodávají na těch trzích, tak mají většinou různý typy obilovin, bezlepkový, lepkový a mají to, jak se viděla, mají to většinou dohromady, krají to třeba na těch stejných prkínkách, což mě třeba osobně nevadí, ale pro lidi, kteří mají jako to dodržují asi třeba víc než já, nebo prostě opravdu mají s tím větší problém, tak samozřejmě tam potom jako už to je problematický. No. Zároveň vždycky se dá prostě s nima domluvit, no, pokud tam třeba teda není jazyková bariéra, tak... Jo, a to jakože i na těch vlastně i výhoda, nebo i hezká věc těch trhů je, že člověk tam má opravdu osobní kontakt s tím prodejcem a ty lidi jsou většinou strašně milí a často i na těch trzích bývá velká fronta, protože právě každý si s nima povídá a opravdu i ty Francouzi mají hrozně rádi, si povídají o tom jídle a hrozně rádi s nima diskutují o tom, jak oni to prostě vyráběli, co tam přesně je v tom, takže to oni zase opravdu strašně rádi si pak s člověkem jako povídají a jsou hrozně i ochotní v tomhle, že přesně kdyby člověk potřeboval, tak myslím, že mu to jako, že mu vyhoví. Jak jsou na tom čistě bezlepkový podniky? Docela mi přijde, že nějaký, myslím po světě teď, že prostě to vzniká, že často člověk se setká s tím, že se někdo rozhodne jít touhle vyloženě bezlepkovou cestou. Teď třeba já mám srovnání z Řecka, kde jsem byla. Jak je to tady? Může si člověk zajít vyloženě fakt na bezpečný prostě jídlo? Tak co vím, Marseille, tak byla ta jedna cukrárna, jak jsme měli dneska, a stejná vlastně firma má i restauraci. A to je teda jediné, co vlastně znám, že by bylo opravdu čistě bezlepkový, ale zase taky těch jako trendy kavárnách, co teď otvírají, když to řeknu, kde mají třeba ty dortíky, tak už skoro vždycky, když je to právě už zaměřený na ty bio lidi smýšlející, tak už většinou tam je skoro vždycky tam je aspoň jeden třeba ten dortík je bezlepkový. Že se čím dál víc už na ty lidi vlastně myslí. No. Jasně. Ale je to zase spíš v těch podnicích, který jsou trošku luxusnější, bych řekla, nebo prostě zase trošku pro ty bohatší lidi, tak spíš je to prostě míření na tuhle klientelu, že bych řekla, že to není ani tak, že by mysleli na bezlepkáře, ale že je to i míření prostě cílení na lidi, kteří prostě chtějí zdravě nebo chtějí ten lepek třeba omezit jenom krátkodobě. Takže vlastně jediný bezlepkový podnik je ten, který jsme dneska navštívili. Tak se tam pojďme podívat. My jsme teď v cukrárně, ale její jméno musíš říct ty. Tak jsme teď v La Pépite, což znamená něco jako vzácnost nebo vzácnej drahokam, což
je pravda, protože je to jediná bezlepková cukrárno-pekárna v Marseille, která jsem otevřela docela nedávno. A skvělý je to, že právě ve Francii většinou ty klasické pekárny tak moc jako neberou v potaz ty bezlepkáře a vlastně v té klasické pekárně opravdu pro člověk nesežene moc vlastně bagetu nebo ty dobré věci, co by se dal croissant, přesně tarteletku. Takže tady třeba můj strašně oblíbený tarte citronový koláč, tak si vlastně nemůžu dát, nebo musím se ho udělat doma, takže jsem strašně ráda, když se ho můžu takhle někde dát venku, takže La Pépite je určitě jedna z dobrých adres v Marseille, kde si opravdu mají vlastně všechno čistě bezlepkový, takže žádný omezení. A tohle uděláš doma? Udělám to doma, protože vlastně těsto se dá nahradit, ta mouka se dá nahradit jinou moukou, tady často se dělá, buď to vlastně pšeničná mouka se nahrazuje často rýžovou nebo kukuřičnou, nebo na dezerty strašně dobrá vlastně tady kaštanová mouka, taky se dá sehnat, nebo mandlová, hodně vlastně tady v Provence dělají věci z mandlového těsta, z mandlové mouky, takže to těsto vlastně se dá i připravit doma, ale jako samozřejmě to luxus, když si to člověk může dát radši někde takhle už hotový venku. Řekni ještě, jak myslí stát na lidi, kteří mají celiaky a musí dodržovat bezlepkovou dietu. Víme, že je to dražší, počítá s tím i systém a dostávají něco? Tak popravdě řečeno, já jsem se na to podívala až teď, když jsem věděla, že se potkáme, protože je to teda jako z čistě jednoho důvodu, že opravdu většinou ve Francii o cokoliv žádat je tak strašně složitý, že jsem se ani neodvážila zjišťovat, jak moc je složitý vlastně získat nějaký příspěvek, ale ta možnost je, dívala jsem se na to, je to dáno přes pojišťovnu, člověk může o to požádat, musí mít teda doložený, že má celiaky, potvrzenou od doktora, že to má prostě dlouhodobě, že to musí dodržovat a potom buď je to přes nějakou aplikaci, anebo snad to jde posílat i poštou. Francouzi hrozně rádi posílají věci poštou, že můžete posílat čárový kódy, musí člověk doložit, co přesně si koupil a potom má nárok teda dospělej na 45 € za měsíc a na dítě je to 33 € za měsíc, který teda ta pojišťovna potom proplácí. Ale, jak říkám, ještě jsem se neodvážila ten administrativní krok podstoupit, ale samozřejmě jako možná. A řekla bys, že je to jakoby dostatečná finanční náplast, řekněme, na ty náklady, když je porovnáš s tím, jak prostě kolik tady to jídlo stojí? No, dobrá otázka. Já třeba takhle, když si kupuju ten chleba, tak ten většinou stojí 6 €, můžeme říct vlastně to balení. Takže možná třeba myslím, že by to pokrylo tak spotřebu, dejme tomu, pečiva na ten měsíc, ale nic moc navíc, no vlastně. Ale pak zase jsou třeba věci, to jsme vlastně ještě neříkali, že třeba je výhoda právě tím, jak i tady je to, nevím, jestli tím, že jsme docela blízko Itálie, tak třeba i v supermarketech se tady dají sehnat vlastně výborný těstoviny bezlepkový, který vlastně jsou ta cena zase je dost stejná, nebo jenom o trošku dražší než ty klasický. Takže kdyby člověk to měřil jenom na to pečivo, tak asi myslím, že je to docela přiměřený, ale samozřejmě jako by bylo lepší, kdyby to bylo ještě větší ta podpora, protože jenom už to, že i to jako, že i člověku to zabírá víc času, že to musí jít hledat ty věci, že to není dostupný všude, tak myslím, že samozřejmě čím větší podpora, tím líp. Lepší. Je lepší, no. Přijde ještě srovnání s Českem, když ty jsi vlastně byla celiak už tam, diagnostikovali tě už před, nechci 10 lety vystřelit, 10 lety třeba, takže pár let si byla i v Česku na bezlepkové dietě. Je něco, co třeba tam máme a tady ti to chybí? Já musím říct, že spíš naopak, jako to opravdu, že já jsem docela ráda, že jako jednak asi jsem větší fanoušek té středomořské kuchyně než té české, takže v tom ohledu je to spíš naopak, že jsem fakt ráda, že tady spousta těch jídel jako je pro mě lehčích a zdravějších, tak jako tak. A přemýšlím, co máme v Čechách, co není tady.
Co je taková věc? No, sama nevím vlastně. Spíš jsem čekala, že odpovíš, že to tady je lepší ve Francii, no, nebo že ta francouzská kuchyně je prostě... Že se říká, že jo, někdo říká, že třeba Plzeň je jedno z mála piv, který by měl být třeba šetrnější, ale těžko říct. Tak třeba to, tak tady hlavně tady teď, nebo když mluvím teda o pivu, tak tady vlastně Francouzi teď hodně pijou pivo, ale pijou hodně to pšeničný, se tomu říká česky. Mm-hmm. Takže vlastně tady třeba zrovna v tomhle jako, myslím, že v tomhle třeba ty Čechy jsou trošku jako, trošku přátelštější. Když vlastně člověk jde ve Francii po ulici, tak všude cítí to pečivo, prostě ten croissant a podobný prostě výrobky skvělý na tu vůni. Jaký to pro tebe je a máš jakoby možnost ty chutě, které třeba tím vzniknou někde uspokojit? Prostě dá se sehnat bezlepkový croissant? Moc ne. Musím říct, že teda zrovna jsou věci, jako pekanám si vyhejbám, protože opravdu ještě jak tady to, všechno to vlastně hrozně hezky vypadá, takže je to trošku, opravdu jsou to občas trošku muka. A zrovna třeba croissant, u toho musím říct, že trošku trpím a že už od té doby, co tady jsem, si říkám, už se to naučím, abych si je mohla dělat doma, ale se prostě nechce se mi, nebo možná na to jednou dojde. Takže věc trpím, croissanty trpím. Další věc, měla jsem strašně ráda dřív takový ty éclairs, takový ty banánky, tak to prostě byla moje oblíbená věc, kterou taky jako si teďko nemůžu dát a doma si to taky neudělám. Takže to jsou věci, u kterých hodně trpím. Dobrá věc je, že kiše, který mám hrozně ráda, tak to zase tady dá sehnat docela dobře i v supermarketech nebo i v těch specializovaných obchodech už hotový těsto. Takže to je za super, že člověk jenom musí na to dát ty věci a kyš se dá vlastně docela jako hodně jednoduše udělat doma, takže kyš je vyřešený, to je dobrý. No, ale ty pekárny, to je, jako, je to těžký, no, to je jako přesně zrovna ty dobré věci fakt prostě si sama tak dobrý neudělám, takže třeba croissant, ještě musím říct, že jsem ještě teda neměla tady jako na úrovni lepkovýho, bezlepkový, to se mi ještě nepodařilo tady sehnat. Tak třeba v Paříži. Tak třeba v Paříži. Ještě mě na závěr napadá jedna otázka, když třeba naši posluchači se budou přes léto chystat do Francie, co bys jim třeba doporučila jakoby obecně, teď nemyslím v Marseille, ale obecně třeba neminout, nebo na co se třeba připravit, nebo co si třeba vzít sebou do slovníku, čím se vybavit. Přijde nějakou radu. Tak myslím, že je skvělý si prosvištit názvy ryb, protože přesně jako je to nejsnadnější, co se tady dá sehnat. Každý den je trh ve Starém přístavu, je trh od rána asi do 1 hodiny, kde si člověk může koupit čerstvou rybu, takže opravdu nejjednodušší vlastně a nejlepší lokální věc, co se dá udělat, takže názvy ryb, názvy různých druhů zelenin, protože často i tady narazím vlastně na něco, na nějakou zeleninu, co třeba u nás moc nepoužíváme, co ani třeba neznám právě český ekvivalent. A jinak z těch specialit, tak právě samozřejmě ty mořský plody, ta bujabéza místní, tak to by všechno mělo být bezlepkový. Jinak ty panis, teda ty placičky, co jsme měli, ratatouille vlastně taky by mělo být bezlepkový, všechny ty jakoby dobrý speciality, co tady jsou, tam by neměl být žádný problém. Co ještě sýry, že jo, tak samozřejmě zase taky to člověk může asi většinou všechny, tam taky by nemělo nic být. A co je dobrý opravdu tady v té Provence speciálně, že často i ty dezerty opravdu jsou právě z té mandlové mouky, ty calisson, makronky, co ještě ta merengue, ty pusinky takový, nebo nevím, jak se mu říká česky, tak to všechno. Vlastně i čokoládové pěny, hodně tyhle věci by měly být bez lepku, tapenády, tady jsou strašně dobrý, taky olivový tapenády a tak to všechno jsou věci, které by měly být v pohodě, takže asi jenom, co může být problém, jak tak je ten chleba, takže asi prostě vzít si třeba nějaký ty krekry nebo tak něco už sebou, aby se člověk měl na co právě tu tapenádu namazat, nebo různý typ humus, sardinkový, různý pomazánky a tak nějaký ten podklad na to. Tak no to bezlepkáři znají, že to prostě mají mít sebou v baťušku. Ještě jsi zmínila tu bujabézu, když se jmenuješ bujabéza, měla jsi to tady? Dávala jsi to? Měla jsem ji 2krát. Je to rybí polívka, taková vylepšená rybí polívka. Doporučila bych to asi jednou jako zážitek, myslím, že to stačí. Není to nic, co bych musela jíst rozhodně pravidelně, ale je to zážitek v tom, že
oni jsou tady na to hrdí, takže to připravují i s takovým jako divadlem trošku okolo, že vám to naservírují, teď vám přinesou prkínku, kde jsou různý ty druhy ryb a tak, takže je to takový jako kulinářský zážitek a myslím, že jednou je to dobrý to zažít, ale zároveň to není nutnost. No, my jsme si ji tady jednou v přístavu dát chtěli a tady bych teda ještě přidala doporučení, že rozhodně to chce nějaký finance navíc počítat s nima, protože teda Bujabéza tady má rozhodně k tomu divadlu ještě teda svoji cenu, nebo za to divadlo. A je to prostě tak, že nebo dřív to byla polívka, vlastně taková lidová polívka ze zbytků ryb, chudých rybářů a jak to většinou bývá s takovýma věcmi, že se z toho pak stane turistická atrakce, takže je to přestřelený ty ceny, většinou to stojí tak 50 € na osobu, potažmo 2, ono se ani většinou se to nedá objednat jako 1 porce, že to musí člověk objednat pro 2, takže 2x50. Takže má to svoji cenu a je dobrý ještě doporučení najít si ty restaurace, které jsou vyhlášeny, že jí dělají dobrou, protože tady je spousta restaurací, které napíšou, že dělají bujabézu, ale je to prostě taková jako docela normální rybí polívka, takže když už člověk do toho chce investovat a chce mít ten zážitek, tak je dobrý si zajít na ty adresy, které prostě jsou známý tím, že jí tam dělají fakt dobrou. Prostě si to vyhledat. Tak jo, tak děkujeme za doporučení na závěr a za rozhovor a já děkuji za celodenní prohlídku. Tak hezký pobyt v Marseille.